Takže ahoj, já vás vítám u dalšího videa. Dneska to bude teda o tom, jak se sundává hlava na motoru. Bude to spíš jako spíš časozběrný video, protože na tom potřebuji dělat a nemůžu se tady moc věnovat té kameře, takže všechno spíš uvidíte z časozběru s nějakým zvukovým podkrestem a my teda jdeme na to. Zatím mám podložený motor a pokud teda někomu tohleto video nelíbí, tak to můžete rovnou přeskočit, protože tohleto nebude moc o povídání, ani bude to spíš o tom, jak se to rozebírá. Takže jo, jdem na to. Thank you.
Tak já vás na chvilku přepnu teda z časosběru do normální polohy. Normální pozice. Šrouby teda jsem vyndal všechny, žádný bez utržení. Akorát ty šrouby, které byly teda v té olejové lázni, jestli se tomu tak dá říkat, tak ty jsem musel vyšťourat, abych se tam pro ně dostal. Aby tam měli nějaký, řekněme, aby tam byla nějaká díra. Jo, tohle jsem vyšťoural z jednoho šroubu třeba. Jo, takovýhle hezký marmeládovník. No, tak. Teďko teda vyndáme tu hlavu. Tady za ty ventily sívem, za ty díry a tady za to. A jde ven. Tak. Tak, je venku. No, tak se tady podíváme, kde by to mohlo něco dělat. Tamhle dole máme hydrostavy už. Už tam nejsou jenom zdvihátka. Tady těžko říct, co tady je. Je tady 047E Bčko. Že to je druhý výbrus, jo? Že by na tom někdo dělal výbrus, to se mi nechce věřit. Nebo jestli to bylo nějak jinak označený. Já už si to nepamatuju. A myslel jsem si, že Bčko je druhý výbrus, ale už si to nějak nepamatuju. Tak, že takhle očistíme na hrubo. Přijde mi, jo, tady. Tady to chcelo. Tady chcela volej. No. Hlavu vám jsem taky přinesl ukázat, tam je zřejmý to těsnění už víc. Takže takhle vypadá hlava z druhé strany. Tady to těsnění u těch volejů je prostě v prdeli. To je jasně vidět, tady je to rozlámaný. Takže tam by to mohlo teoreticky téct. No. Uvidím, až sundám těsnění a podívám se na něj. No, takže těsnění máme takhle. Je tady vidět všude emulze. Je vidět, jak je to tady kolem toho vyrezlý. Jo, tady je to kolem té vody. No. Že to spíš vypadá v té hlavě. Jo, tady. Tady je to odčouzený. No. Není úplně jako tam vyloženě vidět úplná vada, ale jo, je, tady je to fouklý. Tady je to fouklý. Tady to fouká. No, tady to fouká. A je to tam takhle. Je to tam takhle. A je to fouklý tady na tom válci, tady proti voleji, proti vodě. Možná, že do obojího, nevím. Tak, já to na chvilku pauznu, jdu se napít a takový věci, protože tady vidělám to, co jste viděli, ten časosběr, tak jeden ten snímek je 5 vteřin. Takže takovou dobu mi to trvalo vyndat. No, takže já si teďko v klidu jdu napít, umyju si ruce, tady si to všechno očistím a začneme to skládat, no. Tak teďko si změříme přesahy. My jsme to tam nedali a nedělali to znova.
tady je. Tady je taky. Tady je taky. Jo, tady je taky. Ještě druhá strana je. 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 Takže přesahy vložek jsou dobrý. Ještě se podívám takhle na vložky mezi sebou. Strkám tam teďko, jsem tam dával nula, kurva, první prostě 001, takže 001 to přesah má, měli by mít přesahy, prostě tyhle měrky jsou od toho na tu Škodovku, takže tahle je na přesah měrek, na přesah vložek, pokud to tam bleze volně, tak to je v pořádku. No, teďka si můžu vzít ještě na přesah, kluci, kde to je. Tady je přesah mezi válcema, doufám, že to neulomím, protože to je tak slabonkatatý, že... Tam nesmí jít, jo. Tak je to v pořádku. Je to dobrý. Může tam mít těsnění a může to jít zpátky. Ještě se potom podíváme, jestli není ohnutá hlava. A pokud není, tak to tam nasypem zase všechno zpátky. Tak a já už tady mám připravené věci na skládání zpátky. To znamená, tady mám váhadla, ventilové tyčky. Všechno to mám tak, jak to tam bylo. To znamená, šrouby jsem z toho nevyndaval, protože prostě mělo by být zachovaný to, kde to mělo být. Jo? To znamená, jak tyčky, tak prostě ventily, všechno je tam, kde to mělo být. Tak, hlavu jsem vyčistil. Hlava samozřejmě byla taky dělaná. Tady je napsaný TOK, nějaký smrš, jestli to dobře čtu. Takže to, ta hlava byla dělaná. Tady je mírně, jo, ale to je vizuálně, jo, to není... Prostě ani nehet se mi za to nechytne, jo. Je vidět, že tam hlava byla vraná na magnetce. Jsou tam vidět po magnetce stopy. Hej, teďko mám teda vyčištěnou z obou dvou stran. Humus neskutečný. To je zdělosná na popel. To je normálně popel v tom. Nevím. Je samozřejmě z druhé strany vyčištěná taky. To uvidíte, až to tam budu montovat. Že jo, teďko ji otáčet nebudu. Protože... mi ještě vytek možná ten bordel a to nechci, já chci mít tady tu stranu úplně čistou. Tak to by bylo ke všemu tady zatím. Tohleto mám vyčištěný vahadla v rámci možností, jo. Je to prostě, bylo to tak zakarbovaný, že prostě jsem se snažil to vyčistit, co nejvíc to šlo. Samozřejmě to úplně všude není 100%, protože to prostě je špinavý, no. Bylo to zadechtovaný strašně moc. No. A teďko teda si vyčistím ještě tohle, tady ten prostor, tohleto, všechno, co je tady kolem a pak toto, no, pak budeme pokračovat. Tady stojí teda voda, to znamená, že vložky jsou v pohodě, protože kdyby ne, tak to pod nima uteče samozřejmě. Tak, takže to je všechno. Takže já zase to dám asi na časozběr a budeme pokračovat.
Já si vysvětlím, co teďko dělám. Teď se teda utahuje hlava. Mám tady otevřenou na notebooku dílenskou příručku. Dělá se jeden, první, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý, sedmý, osmý, devátý, desátý. To se utahne na 20 Nm. Potom se opakuje znova ten postup po 10 minutách o čtvrt otáčky. To znamená, že jak jsem tady dělal, že jsem to měl takhle. A o čtvrt otáčky je čtvrt, půl, tři čtvrtě, celá. Takže já když to dám takhle, tak čtvrt otáčky je takhle. Takže to je poprvý, pak se čeká 10 minut, podruhý, pak se čeká znova a potom se dotáhnou tyhle ty čtyři dolní na 20 Nm. První, druhý, třetí, čtvrtý. A je to hotový. Takže takhle je utahování hlavy na 1/4 fáby na MPI motoru. A potom se tam zase zpátky nandají všechny ostatní komponenty. Takže já teďka musím počkat vždycky, mezi tím já to nechávám chvilku díl, aby si to všechno sedlo. A potom zase utahuju dál. Jo, je lepší mezi tím prostě mít delší časový intervaly. Je to mnohem lepší. Jo. Potom nakonec se utáhnou samozřejmě tyhle ty všechny čtyři šrouby a tyhle ty šrouby. Všechny ty 13-kový šrouby mají předepsáno 20 Nm. Po konci utahování, jo? To znamená, že až když přímo tady otevřu dílenskou příručku pro MPI, metoda utahování šrouby a matice hlavy válců utáhnout v následujícím pořadí. To už jsme si řekli, to nebudu znovu opakovat. První krok, všechno 20 Nm. Kromě těchto čtyřech. Já jsem si dotáhnul jen tak na citovku, nastavil jsem si 20, nebo tady ten moment, jak začíná od 28, tak jsem si nastavil 28 a prostě udělal jsem to tak, aby to vůbec necvaklo. Takže jsem si jenom tyhle přitáhnul. Jo, to ale není potřeba. Že první krok, všechno na 20 Nm, kromě tyhle těch čtyř, ty jenom přitáhnout. Druhý krok, tady je napsaný, krok 2. Dále pootočit pevným klíčem o 1/4 otáčky. Jo? Pak je čekat, že jo? Třetí krok, protočit pevným klíčem o 1/4 otáčky. Zase čekat. A poslední krok, šrouby 11 až 14, to je 11, 12, 13, 14, utáhnout na 20 Nm. A je to hotový. To znamená tady 20 Nm a tyhle ty taky 20 Nm, jo? To tam nepíšou, ale prostě 13-kový šroub na hlavě, nebo to, co se týká hlavy, tak se utahuje na 20 Nm. Tak to je všechno zatím. A já jdu zase pokračovat. No, takže mezi tím, co se mi nabíjela baterka, tak jsem tam stihnul teda dát vejfuk, sání, zapalovací lištu, filtr olejovej, nalejt tady nějaký olej, to dělám záměrně, aby se promazaly ty ventily, protože to bylo všechno odmaštěný, že jo, všechno vystříkaný, takže aby se to promazalo. Teďko teda nalejvám olej, kouknu, koliko tam je, ještě nejsem ani na minimum. No, takže to, teďko udělám to, že s tím zatočím, mám vyndaný teda svíčky, že jo, a zapalovací lištu, teďko s tím zatočím, kvůli tomu, abych mohl dělat ventilový vůle, protože se sundávala hlava, takže se musí udělat znova ventilový vůle, takže kvůli tomu
To nechám zatím takhle, jenom si s tím přestarter zatočím párkrát dokola, aby se prostě namazal ten. No ale to ještě musím nejdřív nalít volej, aby ho tam bylo tolik, kolik ho tam má být. Takže nejdřív teda doleju volej a pak budu dál pokračovat. No. Takže já vás dám zase nahoru na časosběr a jedem dál. I'm just sitting here, I got time, it's clear to see, from up here, the world seems small, we can sit together, it's so beautiful, you and me. Meant to be in the great outdoors, forever free. No, takže já mám Fabiaka hotovýho, akorát, že nejdřív se tam budu setát jenom obyčejná voda, protože když tady takhle s tou hadicí zabouchám, tak z toho leze úplně takovejhle hnůj, plný je to prostě hnoje. Takže teď to chce prostě jezdit. Fuj, table, ty vole. Teď to chce prostě jezdit. Propláchnout to, zase jezdit, propláchnout to a udělat to takhle víckrát, protože tohle to je hnus, prostě to z toho nevystanu jen tak, to prostě z toho nevypláchnu, to se musí víckrát prostě. Tam někdo musel nalit nějaký hůj, to je jedno, prostě ať tam někdo nalil, co tam nalil, to už je jedno, prostě se to musí nechat vypláchnout celou tu soustavu dvakrát, třikrát, čtyřikrát klidně, protože jinak to nemá cenu. Takže to by bylo všechno. Já mám zase vybitou baterku, takže asi tak. Takže to by bylo všechno o Fabii. No a doufám, že se vám tohle to líbilo a zase už dalšího někdy videa. Čau.